to se Osteo, osteo, osteoartritidou, osteoartritidou. V případě osteo... A pevnost a elasticitu. Ahoj, tentokrát se ve Fitness Academy blíže podíváme na často popularizovanou a v kosmetickém průmyslu oblíbenou kyselinu hyaluronovou. Zaměřili jsme se na ní z vědeckého hlediska a zjistili, jaké účinky má pro naše zdraví. Nejprve si přiblížíme, co to vlastně kyselina hyaluronová je, jak vzniká a jaké jsou její účinky. Kyselina hyaluronová se přirozeně nachází v lidském těle a spolu se jí sodnou solí tvoří synoviální tekutinu. Tá totiž snižuje tření a ulehčuje pohyb mezi chrupavkami. Její primární úlohou je zvlhčovat měkké tkáně, které podporují bezchybné fungování určitých lidských kloubů. Kyselinu hyaluronovou najdeme v koncentrované formě i v oční tekutině, kde také plní zlehčující funkci. Její molekula je tvořena i glukózou, která plní funkci transportéru. Primární a nejdůležitější funkci kyseliny hyaluronové je její schopnost zlepšit činnost kloubů a redukovat jejich bolest. Správné fungování kloubů závisí na jejich zlehčení, protože díky němu nedochází ke tření, které je zdrojem bolesti. Tuto funkci plní zmiňovaná synoviální tekutina, která obsahuje kyselinu hyaluronovou. Ta se v tekutině ale časem rozpadá, což přispívá k bolesti a stuhnutí kloubů. A právě z tohoto důvodu je doplnění kyseliny hyaluronové velmi důležité. Zvlhčení kloubů je obzvlášť důležité pro lidi trpící osteoartritidou, což je nejčastější typ artritidy. V případě osteoartritidy jde o těžkosti způsobené rozpadem chrupavky v kloubu. Nejčastěji se týká kolen, beder a páteře, ale ovlivňuje i klouby prstů a palce. Právě u lidí s touto diagnózou může aplikace kyseliny hyaluronové redukovat stuhnutí a bolest jednotlivých kloubů. Díky mnohým studiím se potvrdilo, že kyselina hyaluronová je účinná i při léčbě synovitídy. Jedná se vlastně o zánět synoviální membrány, který je bolestivý zejména při pohybu. Kyselina hyaluronová se tak ukázala jako účinná forma zmírnění bolesti kloubu. Druhou a neméně důležitou funkcí kyseliny hyaluronové je její schopnost pomáhat při hojení ran. Kyselina hyaluronová je totiž i přirozenou součástí pokožky a díky regulaci zánětu dokáže ovlivnit její hojení. Výzkum z roku 2015 zkoumal schopnost kyseliny hyaluronové snižovat odumírání kůže. Podle výzkumu byly skelety z kyseliny hyaluronové použity na vložení fibroblastového růstového faktoru. Fibroblasty jsou typy buněk, které vytváří extracelulární matrix a kolagen. Právě tyto dvě složky jsou důležité pro tvorbu strukturálního rámce tkání a také pro jejich opravu. Kyselina hyaluronová se tak samostatně nebo v kombinaci s jinými složkami používá právě na opravu pokožky a redukci jeho odumírání. Další studie se zase zaměřovala na fakt, jestli kyselina hyaluronová účinná při léčbě akutních ran pokožky. Do výzkumu byly zapojeni pacienti s různými typy ran, například s popáleninami, ranami po úrazu nebo chirurgickými stehy. Na jejich léčbu byla použita kyselina hyaluronová ve formě krému nebo náplasti a výsledky byly vyhodnocované po každé aplikaci, kterých bylo celkem 9. Studie dokázala, že až 56% ran se zahojilo už po šesté aplikaci. Díky tomu se prokázalo, že kyselina hyaluronová je efektivní při léčbě chronických, ale i akutních ran pokožky. Dalším zdravotním problémem, se kterým mám kyselina hyaluronová umí pomoci, je reflux. Jde o skutečně nepříjemné onemocnění, při kterém se obsah žaludku vrací do hrdla, což vede k poškození jícnu. Kyselina hyaluronová může být užitečná při zmírnění příznaků refluxu díky hojení výstelky jícnu. Výzkum z roku 2012 se zaobíral použitím produktu, který je směsí kyseliny hyaluronové a chondroitin sulfátu. Ve výsledcích se uvádí úspěšnost produktu ve snížení propustnosti poškozené sliznice, což podporuje další léčbu refluxu. Nejpopulárnějším benefitem užívání kyseliny hyaluronové je její vliv na pokožku. Určitě i vy znáte reklamy, které vyzdvihují vlastnost kyseliny hyaluronové zlepšovat kvalitu pokožky, její zlehčení a odstranění vrásek. Jedna renomovaná studie se zaměřila právě na schopnost pomalit stárnutí pokožky pomocí suplementace kyseliny hyaluronové. Věci zkoumali zejména změny ve vrázkách kolem očí pomocí porovnání fotky před a po užívání kyseliny. Výsledky tak prokázaly, že orální suplementace kyseliny hyaluronové redukuje vrázky a zlepšuje stav pokožky. Další výzkum se také zaměřoval na redukci vrásek, ale i hydrataci a pružnost pokožky. Do výzkumu byly zapojené ženy s průměrným věkem 45 let. Po uplynutí 8. týdenní studie bylo zjištěné zásadní zlepšení ve třech oblastech. Zlepšila se hydratace pokožky až o 96%, až o 40% se zlepšila redukce vrásek, pevnost a pružnost pokožky se zlepšily až o 55%. Na základě těchto výsledků je možné vidět, že kyselina hyaluronová dokáže zlepšovat vitalitu pokožky, která se věkem přirozeně mění a vznikají vrásky. Nestárneme ale všichni stejně a na zdraví, případně stavu naší pokožky má vliv strava, konzumace alkoholu a cigaret, genetika znečištění ovzduší a vystavení se slunečním paprskům. Stejně jako při každé suplementaci i při užívání kyseliny hyaluronové byste měli bát na doporučení o jejich užívání. Lidské tělo přirozeně vytváří kyselinu hyaluronovou, proto jsou alergické reakce na ně velmi ojedinělé. Používání kyseliny ve formě tablet a krému je považováno za bezpečné, Výjimkou je injekční podání, přičemž aplikace do kloubu může způsobit červenání. Stejně tak by při užívání kyseliny hyaluronové měly být opatrné těhotné a ženy, ale i lidé s anamnézou anafylaxe a jiných vážných alergických reakcí. Pokud tedy patříte do jedné z těchto skupin, trpíte chronickým onemocněním nebo užíváte léky, je vhodné poradit se před jejím užíváním se svým lékařem. Kyselina hyaluronová je populární složkou různých produktů. Kromě tablety najdeme například ve formě denních a nočních krémů, sér, těnek a aplikovaná může být i injekčně. Lokální použití v podobě krému na kůži je efektivní pro účinné hydratační vlastnosti kyseliny. Ta totiž zadržuje vodu na povrchu kůže, čímž zvyšuje hydrataci buněk. Při výběru krému s obsahem kyseliny hyaluronové se zaměřte na kyselinu hyaluronovou nebo hyaluronát sodný který je derivátem kyseliny hyaluronové. Zásadní rozdíl mezi těmito formami je v rozpustnosti, protože hyaluroná sodny se vyznačuje lepší absorpcí do pokožky. Další podstatnou informací, která by vás měla zajímat na obale produktu, je obsah kyseliny hyaluronové. Nejlepší volbou jsou krémy a séra s obsahem alespoň 1% kyseliny, pokud se však tento údaj na obalu neuvádí, je lepší upřednostnit výrobky, které nemají uvedenou kyselinu hyaluronovou, na úplném konci seznamu složení. Panuje přesvědčení, že doplňky výživy s obsahem kyseliny hyaluronové, které jsou určené na orální užívání, mohou mít stejné účinky jako sérum nebo injekce. Kyselina hyaluronová, která prošla trávicím traktem, dokáže fungovat třemi způsoby. Část kyseliny je absorbovaná v neporušené formě, další část se štěpí na cukry, které se vtřebávají v této podobě. Třetí funkcí je podpora šíření prospěšných bakterií v trávicím traktu, což vede k celkovému zlepšení zdraví, imunity a i kloubů. Co se týká dávkování této zázračné kyseliny, neexistuje oficiálně a univerziálně usměrnění o správném užívání kyseliny hyaluronové. Doporučená denní dávka je u některých výrobců 200 mg, zatímco jiní uvádí až 1000 mg. Nejlepším řešením je řídit se dávkováním uvedeném na obalu. Neexistuje důkaz, který by potvrdil, že užíváním vyšších dávek dosáhnete lepších výsledků. Denní příjem kyseliny hyaluronové totiž ve vícerých studiích nepřesahoval víc než 240 mg. Věříme, že jste se dozvěděli všechno potřebné o zázraku s názvem kyselina hyaluronová a o tom, jaký má vliv na naše zdraví. Pokud se o ní chcete dozvědět ještě více, přečtěte si článek na našem blogu. Pokud máte s užíváním kyseliny hyaluronové zkušenosti, neváhejte se o ně podělit dole v komentářích. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi, když ho podpoříte lajkem a sdílením. Uvidíme se v další části Fitness Academy. Ahoj!